Jiří Lukeš. Mezinárodně respektovaný badatel v oblasti biblistiky. Kromě mezinárodních konferencí a psaní akademických textů přednáší i na Husitské teologické fakultě. Věnuje se době Nového zákona, ranému křesťanství a sociální paměti v době antiky. Ta doba antiky je v něčem podobná jako naší postmoderní společnosti. Já bych tu dobu viděl velmi optimisticky. Vidíme, že lidé hledali zdravý životní styl, vidíme, že se tam rozvíjejí třeba lékařské školy. Potřebujeme právníky, potřebujeme techniky, potřebujeme lékaře a pedagogy. Ten teolog umí mnohem víc, než si ta společnost myslí. Než se do toho ale pustíme, budu moc rád za vaše ohlasy k tomuhle videu. Všechny lajky a komentáře ukážou YouTube algoritmu, že vás video zaujalo a díky tomu ho i doporučí dalším lidem. Děkuji vám za podporu. Co vlastně člověk v roce 2025 může na teologii využít? Myslím jako obecně, ne třeba na univerzitě. Jestli ta teologie má sama o sobě nějaký prvky, který tomu člověku můžou přijít vhod a nevyužívá je. Tak teologie jako systematické studium umožňuje člověku, aby nepodléhal snadno různým fundamentalismům, aby nepodléhal nějakým urychleným, unáhleným dobovým tendencím, ale aby uvažoval v trošku delších perspektivách a hlavně taky, aby hlídal různé církve v tom, že nebudou dělat striktně konfesijní vyjádření, která jim vyhovují, ale mohou se zařadit do společnosti, mohou dělat to, co je prospěšné pro celek, mohou chápat podstatu nějakých sociálních programů, sociálního působení. A zároveň teolog musí aktualizovat nějaké představy víry, které jsou v souladu s nějakými dobovými rámci, které dnes máme. Takže teolog vlastně je člověk, který neustále na sebe bere riziko nových interpretací, otevírá nová okna dál, aktualizuje staré texty, nějakým způsobem vniká do starých tradic, o kterých ukazuje, v čem jsou nosné, co nás naučili. A řekl bych, že je takovým průkopníkem odvážného jaksi působení ve společnosti, protože konzervativnost je určitě dobrá v řadě věcí, ale ve chvíli se něco zakonzervuje, tak to může být brzdou všeho, co je lidské, co je dobré, co nám brání v tom vlastně, abychom druhého člověka vnímali jako sobě rovného. Teologie může narušovat nějaké tradiční hierarchie, které jsou patologické pro společnost, pro komunitu. Takže ten teolog je vlastně člověk, který je jištěn tím textem, je jištěn vlastně nějakým svým vzděláním a řekl bych, že vlečem je podobný filozofovi. Takže vy vlastně říkáte, že teolog se sice drží toho textu, ale zároveň jde proti nějakým jako stanoveným, jak to říct, možná stanoveným výkladům, že si lidi často představují teologii ve spojení s křesťanstvím jako něco dogmatického, něco daného. A vy myslíte, že teolog jde teda spíš proti tomu? Já bych vůbec nepoužíval to slovo proti tomu, ale řekl bych, že vlastně každý, kdo nějak teologii studoval, tak si musel uvědomit, že během prvních 3 let se vlastně jeho systém představ víry, které měl, tak se to zhroutilo. Úplně to spadlo na zem. A najednou pod tlakem vlastně rozvoje toho oboru, který studoval, to znamená začal jazyky, to znamená těmi mrtvými biblickými, řečtina, latina, hebrejština, později třeba na postgraduálním studiu k tomu třeba přidá nějakou aramejštinu nebo kopčtinu, tak vlastně ho formuje nějaké prostředí myšlení a tradic, kde se setkává s řeckou, římskou, ale i hebrejskou nějakou tradicí, setkává se s dobovými kontexty, ve kterých ty texty vznikají. Musí se věnovat době orality, která je velmi zásadní. Do značné míry se taky musí věnovat nějakým i sociologickým vzorcům, které vlastně dnes používáme proto, abychom mohli modelovat třeba sociální strukturu doby antiky. Takže ten teolog se vlastně vrací v čase a přesně si uvědomuje, kdy jaká dogmatická výpověď vzniká, proč vzniká, jak byla formulovaná, co měla usnadnit, na co reaguje. To znamená, teolog není ten, kdo konzervuje staré představy a stará dogmata. Teolog ukazuje na jejich hodnotu v dané době a ukazuje, co je potřeba jako společenský problém nově definovat, znova to upozornit. A rozhodně by měl být ten, kdo dává lidem jakoby naději na to, že nějaká jejich minulost nemusí determinovat jejich budoucnost. Jo? To křesťanství se nově vyvíjí, nově interpretuje.
má nové interpretační, bych řekl, problémy, které tu jsou. Reaguje na to, jak se vyvíjí člověk. Takže ten teolog vlastně je člověk, který je dítětem své doby a jde s dobou. Jo, to znamená, tady nejde o to představit církev jako soubor starých dogmat, která nějakým způsobem ožívají v kázání, ale spíš ukazovat na to, že reflexi společnosti, ale i reflexi vědy, minimálně po stránce etické, musí někdo dělat nezávisle. A ten teolog na to musí mít odvahu, protože právě má vzdělání, které je poměrně komplexní v tom oboru těch humanitních věd. A je si vědom toho, že společnost je velmi často náchylná na to někoho jakoby kaceřovat, někomu jakoby vymezit pouze určitý prostor ve společnosti, protože vidí dějiny církve, vidí dějiny sporů, které křesťanství vedlo. No a z tohoto úhlu pohledu samozřejmě reaguje na tu společenskou jakoby potřebu i těch slabších, sociálně vytísněných. Jo. Takže ta teologie se otevírá mnoha směry. Teolog teda naopak jako otvírá různý úhly pohledu na ty věci, který ta společnost třeba odmítá. Teolog v řadě věcí musí být i nekonvenční. A to už právě proto, že vidíte třeba, kdybychom se podívali na nějaké dějiny té biblické teologie v oblasti Nového zákona, tak vidíme, že když se začala rodit nějaká nová škola dějin formy, tak vidíme, že musí překonat nějakou nábožensko-dějnou školu. Najednou se zjistí, že ta škola dějin formy potřebuje doplnit a na scénu musí přijít nějaká škola dějin redakce, škola dějin tradice. Najednou se zjistí, že ani to nestačí a musí se to doplnit třeba v 80. letech třeba o retorickou kritiku. To znamená, my vidíme, že teolog se neustále posouvá někam dál a zároveň tedy tím pádem musí reflektovat společnost, dobu, jazykovou teorii, literární teorii, protože ten teolog vlastně musí vnímat to, že staré texty jsou zatíženy mlčením. To znamená, ten text mlčí, ale právě skrze interpretaci ho nějak otvíráme. Tím, že vytváříme hermeneutický kruh, klademe otázky, které jsou jiné, než na které text odpovídá. Vytváříme souvztažnosti a vytváříme vlastně model, jak do těch starých textů vstupovat, jak otevírat nějaké jejich možnosti, využitelnosti pro naši dobu. A zároveň vlastně ten teolog by měl být do té doby inovátor, protože není jakoby někým, kdo má pouze touhu se zastřešit starou tradicí a je v bezpečí, ale musí se vyjadřovat k aktuálním problémům té společnosti, protože do církve chodí lidé, kteří žijou v soudobé společnosti. Vy jste mluvil o té historii, to zní hrozně, ale kdybychom měli vymezit nějaký jako základní balíček toho, co by člověk měl vědět o historii křesťanství nebo o vývoji Bible, co byste tam dal, ať už třeba ve vztahu k těm jazykům, k historickému Ježíši, k antickému člověku? Aby člověk pochopil podstatu křesťanství, tak by si měl položit otázku po Ježíši Nazareckém a po apoštolu Pavlovi a taky po judaismu tehdejší doby, po struktuře té společnosti, ze které vlastně tyto postavy pocházejí, to znamená ta společnost doby antiky, která je silně agrární, kde v podstatě vidíme společenskou strukturu, kde možná 65% půdy, která je úrodná, vlastní elity, kde můžeme podle třeba Stephena Friesna společnost rozdělit do nějakých 7 skupin a vidíme vlastně, že v prvních 3 skupinách jsou absolutní elity, jako je ta císařská, pak je tam ta skupina těch městských elit, lokálních elit. A teprve ten průměr, asi ta 4. skupina tvoří jenom 7%. No a pak jsou lidé, kteří žijí nad životním minimem, jsou na životním minimu a jsou pod životním minimem. No a to už se dostáváme na nějakých 90% té společnosti. Takže 90% těch lidí je jako dole. 90% těch lidí v podstatě nemusí být nutně sociálně zajištěných, nemůže nějak více rozvíjet své podnikání. Samozřejmě jsou výjimky, třeba v Pompejích řemeslník vlastnil dům, protože byl úspěšný. Vidíme cechovní různé asociace, které tehdy vznikají, i náboženské asociace, které prosperují, mají různé výše příspěvků. Ale právě ta struktura společnosti asi je to, co by si člověk při té otázce, co je to křesťanství, na co by si měl odpovědět. Že takový galilejský zemědělec musel odpracovat třeba 730 dní ročně na poli. To znamená, že nemohl pracovat sám, ale musela pracovat jeho manželka třeba nebo... Počkejte, 730 dní ročně. Přesně tak. To jsou vlastně pracovní dny, to znamená, že musí pracovat 2. To musí pracovat muž i žena, případně děti. A vemte si, že se nemají kam rozvíjet, nemají umělá hnojiva, nemají vlastně kde si přikoupit, uživí třeba jen jednotažné zvíře, zároveň musí hnojit, že jo, musí nějak poorat,
Jo, zároveň musí zasít, musí sklízet. To znamená, když se na to díváme, tak kromě toho, že mají soboty, svátky, že jo, tak vidíme, že ti lidé jsou neustále v pracovním běhu. Do toho zřejmě ti starší členové rodiny musí pečovat o to, aby někdo uvařil nebo připravil placky na ráno, aby muž a žena nebo starší sourozenci a tak dále šli na pole, aby si je mohli už vzít. Nemají elektrický proud, takže samozřejmě potřebují využít rozbřesk a vyrazit velmi brzo. Zase už od 11 hodin je 40 stupňů, že jo? Takže musíte nějak přerušit. A zase odpoledne něco dělat, jo? K tomu nemáte vlastně čas na to, abyste třeba měl nějaké ovocné stromy, které budete, takže máte třeba jenom možná pár kos, možná pár ovcí, anebo jenom nějaké granátové jablko, které vám tam někde roste a tak dále. To znamená vlastně ten přístup ke zdrojům je omezený, neustále musíte platit daně, musíte platit chrámovou daň. Herodes silně utvrdil daňovou politiku, kterou už předtím vlastně utvrdili v Římané v 60. letech. Že? To znamená, když se na to díváte, ten daňový systém je mimořádně tvrdý a do toho přichází Ježíš Nazarecký, kterého my vnímáme jako Krista vzkříšeného, čili Mesiáše, ale on musí vnímat sociální problémy jakoby svého okolí. A jestli je to nějaký sociálně náboženský reformátor, který v té historické perspektivě vystupuje, tak musí se kryt i se zájmy těch malých galilejských rolníků, musí se kryt se zájmy té společnosti. To, že to je charismatik, který umí zázraky a tak dále, to je druhá věc. To samozřejmě mu otevírá dveře, protože se tam dá projektovat nějaká prorocká tradice do toho, ale zároveň vidíme, že prostě pro příslušníky národa, jako jsou farizeové zákonníci, tak je někdo, kdo je z Galileje, vedou s ním ostré spory, že jo? Takže jeho vystoupení nese střety o zákon, možná i sociální střety. Takže tu osobu nemůžeme jednoznačně uzavřít jako vyřešenou, ale pořád se musíme ptát po jejím profilu, což taky ježíšovské bádání dělá. Že? A zároveň se to týká apoštola Pavla, protože apoštol Pavel je zatížen stejnou interpretační jakoby potřebou pro aktuální dobu, protože jeho osobnost je historická. A to, že někdo transformuje malé galilejské hnutí do prostředí antických velkoměst, to je obrovská zásluha a musel to udělat nějaký vzdělanec. A to byl Pavel z Tarzu, že jo, pak prostě apoštol Pavel. Takže tady bych řekl, že jsou ty stěžejní otázky a asi ta třetí a nejzásadnější otázka je, to je ten fenomén toho vzkříšení. Co se vlastně stalo? A na tom stojí celé křesťanství. A vlastně pokud bychom vzali vážně asi jednoho z největších teologů své doby, Rudolfa Bultmana, tak vidíme vlastně, že to je opravdu ta událost, kdy prostě Bůh nějak vstoupil do dějin. A vzít vážně tady tu událost, že opravdu něco takového se stalo, že to je možné, vzít vážně ten fakt, to je podstata toho křesťanství, které v podstatě zakládá tu křesťanskou víru, která svým způsobem staví na nemožném. Není to žádná esoterika, není to žádné odvibrování do někam do 5D. Je to prostě nějaký takový fakt, že v kontextu dobových představ o vzkříšení, kterých byla celá řada, samozřejmě byly skupiny, které vzkříšení popíraly, že třeba epikurejci. Kdo ví, jak to bylo ze Saduceji. Že? Takže v podstatě vidíme skupiny, že to nebyla úplně jednotná standardní představa, že spíš se tu prosazuje ten model, který mu věřili ti farizeové, ale i některé prostě představy mohou pocházet z nějakých filozofických proudů, protože ten stoicismus tehdy pronikal celou společností. No tak vidíme, že Pavel jako interpret tady té události najednou z toho udělá učení pro nežidy, kteří prostě dostávají šanci participovat na židovském mesiáši. A představa oběti, protože tehdy se obětovalo, která je univerzální a vztahuje se i na ně. A drobný život nějakého drobného Galilejce, který je vlastně tesařem, je Bohem pečetěn jako akceptovatelný a mesiášský, tak to je v podstatě něco, co nese v sobě obrovský sociální náboj. Vzkříšen nebyl Cezar, že jo? Vzkříšen nebyl dobový velekněz dané doby. Prostě vzkříšen je prostě Galilejec, který prostě nějakým způsobem pochází z Nazareta a Bůh v něm nachází zalíbení. Čili ten moment té otázky, kdy všichni jsme smrtelní a musíme řešit, co bude pak, tak je to jeden z konceptů, který se v dějinách prosadil a stále stojí za toho interpretovat a nějak do té interpretace nově vstupovat. Než se posuneme k další části rozhovoru, mám na vás jednu prosbu. Pokud se vám moje práce líbí, budu moc rád za vaši podporu, ať už ve formě lajku nebo komentáře dole pod videem. A až tam dole budete, věďte o kousek vejš, protože v popisku už teď najdete odkaz na Spotify, kde budu zveřejňovat úryvky jednotlivých rozhovorů.
Užijte si zbytek videa. Co my víme o skutečném historickém Ježíši? Víme něco? Tak evangelia, když se podíváme, tak jsou vlastně dokumenty, které jsou už psány pro nežidy. Jsou silně stylizovaná. Samozřejmě můžeme tam označit nějaký zdroj tradice, který jde až k Ježíši, který se tradičně označuje jako Evangelium Q nebo Sbírka Q. Ale samozřejmě my víme, že to bylo za Poncia Piláta, což je historická postava. Tím vlastně limitujeme to Ježíšovo vystoupení někdy mezi leta 26 a 36. Zároveň vidíme, že Ježíš Nazarecký vlastně je zkoumán v rámci bádání dlouhodobě. Vidíme, že v podstatě máme nějaký proud galilejského křesťanství, které pak vidíme v tom kontextu Judeje, kde se prosazuje Ježíšova rodina. To znamená, určitě můžeme říct, že máme až pozdní zmínky o Ježíši Nazareckém anebo o křesťanství. To znamená, nemáme vlastně žádnou zmínku, která by pocházela z židovských zdrojů z Jeruzaléma Ježíšovy doby, ale taky přišla válka židovská, která vlastně ten Jeruzalém totálně zdevastovala, takže my vlastně analogické prameny z židovských zdrojů k tomu nemáme. Ale přeci jen ta evangelia opravdu staví na nějakém rozvoji tradice, oralitě, hlásání samozřejmě apoštola Pavla, který už něco převzal a sám vystupoval podle skutku apoštolů jako ten, kdo vlastně hubí křesťany. A to v té oblasti té, jak tomu dneska říkáme, třeba Syro-Palestiny, a ty, kteří někde v Damašku byli křesťané, ty chtěl dovést do Jeruzaléma. To znamená Lukášovy zprávy, které ve skutcích mohou být někdy z 80. let, tak ukazují na to, že ta osobnost apoštola Pavla vlastně hubí ty, kteří štěpili tehdejší judaismus, jako by to ježíšovské hnutí, to Jesus Movement, které se tam vytvořilo. To znamená, máme tady opravdu nějaké tradice, které nám ukazují na to, že událost spjatá s Ježíšem z Nazareta tady byla, ale zmínky historické, které jsou z pozdějších dob, tak máme spíše o jeho vyznavačích, kteří samozřejmě vyznávají už Ježíše. Že? Ale zpochybňovat samotnou existenci Ježíše, tak by znamenalo vlastně zpochybnit ten impuls, který vlastně v rámci judaismu vygeneruje nějaký nový typ hnutí, které jde proti proudu, kráčí vlastní cestou a nějaký impuls tam být musel. To znamená, to je to, co Bultmann třeba označuje jako historia Geschichte. Jako ta historie v tom slova smyslu a pak jsou tu ty dějiny. Že jo? To je ten význam těch událostí. No a jak jinak teda zdůvodnit, že se v judaismu stane to, že se tady zrodí nějaká skupina lidí, která je ochotná jít proti vlastnímu sociálnímu postavení v komunitě, která je ochotná popřít svůj sociální status, vystavit riziku rodinu a jít a hlásat, že tento Ježíš z Nazareta vstal z mrtvých a žije v jakési absolutní budoucnosti, že, jak říkal Pokorný nebo Eberhard Dingl a další. Že? To znamená, když se na to díváme, vlastně pak je otázka teda, jak zdůvodnit, pokud bychom popřeli existenci Ježíše, jak teda vlastně zdůvodnit tu existenci toho ježíšovského hnutí. Že tam někdo v tom základu opravdu být musel. No nejen tak, ale ve chvíli, kdy víte, že to je lež, že vlastně hlásáte něco, co se nestalo a někdo řekne, no podívej, my tě za to ukamenujeme, zároveň tím ztrácíte sociální status a případně možnost obživy ve svém prostředí, ve své komunitě. Tím, že se hlásíte k tomu hnutí. Přesně tak. Ztratíte prostě nějakou čest. V rámci antické společnosti čest byla zásadní věcí. No tak vlastně vás to do konce života vyřídí. Že? A tady najednou máte lidi, kteří jsou ochotní nést tu nepřízeň, ztrátu sociálního postavení, nést riziko ztráty života a přesto hlásají, že něco takového se stalo. Jo? To znamená, takové svědky musíme brát jako velmi autentické. Samozřejmě, kdybychom to konfrontovali třeba, já nevím, s panem profesorem Fundou nebo s Gerdem Lidemanem a tak dále, tak můžeme samozřejmě začít hledat vlastně určité argumenty, prostě vlastně jak to vzhnutí vysvětlit nějak jinak, ale asi je to na jiný podcast, jo, tady to. Vy jste zmiňoval toho Pavla. V čem je ta jeho důležitost? Tak apoštol Pavel, to je podle mého názoru postava, bez které by to ježíšovské hnutí vůbec nenabralo směr a nedostalo by šanci se přerodit v nějaké nejranější křesťanství. Protože apoštol Pavel je vzdělanec své doby, když čteme jeho listy, tak vidíme, že mají retorickou strukturu, retorickou stavbu. Jsou budovány jako hodně oficiální. Je to zřejmě člověk, který zná antické básníky, zřejmě zná rozsáhlejší antickou literaturu, je vzdělán v judaismu,
zřejmě dokáže Tóru, ale i další texty citovat z hlavy. Je otázka, jestli ta hebrejsky nebo řecky, nebo hebrejsky i řecky. Ale vidíme vlastně, že tady ten vzdělanec nějakým způsobem opravdu udělá to, že to galilejské mileniální hnutí katapultuje do světa velkoměst. Tam je jako doma. Vidíme v Efezu podle Skutku apoštolů, jak se tam pohybuje úplně mistrně, dokonce káže v nějaké filozofické síni. A apoštol Pavel jako postava vlastně zastřeší tu nejranější vrstvu tradice literární tvorbou, promyslí význam vzkříšení a ukřižování, promyslí to do světa nežidů a rozhodne se, že ti nežidé budou spaseni jako nežidé, ne na základě obřízky, ne na základě zachování zákona, ale jako ti, kteří v mesiášském čase vyznají Ježíše Nazareckého, tak na základě toho, že obdrží ducha a budou sdílet tu mesiášskou naději v čase, kdy ty dějiny záhy skončí a nastane parusie. Takže Pavel čeká, že Ježíš přijde jako každou chvíli a že ten člověk už se nestihne do toho judaismu včlenit kvůli všem těm nařízením, kterých jsou jako opravdu stovky. A bere to tak, že ty lidi nemají čas a potřebuje jim nějak jako zlehčit, protože Ježíš je za chvíli tady a oni by to nestihli. Ano, z listu korinským dovozujeme na to, že vlastně lhuta je krátká, nebo že my, které zastihl vlastně přelom tohoto věku, tak vlastně dovozujeme, že opravdu Pavel měl velmi krátkou časovou perspektivu, že zřejmě byl přesvědčen o tom, že ta parusie nastane ještě za jeho života. I když je otázka, jestli na konci jeho života to bylo tak. Ale vidíme, že prostě to spasení nežidů mu leží na srdci. A najednou vidíte, že opravdu ten prozelita, který by byl někde v synagoze, tak to je proces na roky, než dokončí konverzi. Pak se vzdá své identity a přijme židovskou identitu, což se týká i dějin. Jo? To znamená, ta konverze nebyla jen tak, to mělo celou řadu společenských následků. A Pavel jim řekne, ano, ale pro vás jako nežidy se to spasení otevírá taky skrze oběť Ježíše Nazareckého. Budou to některé elementární věci, které musíte zachovat, třeba které přibližují ty skutky pak v tom apoštolském koncilu. Ale vy máte šanci stejně jako židé, ale sami židé nebudete. Ale rozhodně to není tak, že by Pavel dělal židovskou misi, která vyústí do obřízky a zachování zákona. Vůbec ne. Oni budou spaseni jako nežidé. A Pavel sám není zakladatel křesťanství a zakladatelem křesťanství není ani Ježíš Nazarecký. To je podstatně širší hnutí, širší proud. Vidím, že se na tom podělí další apoštolové, další jakoby hlasatelé, ale od nich nemáme dochované písemnosti. Že? U toho Pavla je zajímavé, že ta jeho činnost by mohla začínat koncem 30. let nebo v druhé půlce 30. let prvního století, ale vidíme, že Pavel je literárně činný zřejmě až někdy od počátku 50. let. Takže ani celou činnost apoštola Pavla nemáme literárně pokrytou. A nedá se předpokládat, že by Pavel žádné listy předtím nenapsal. To znamená, že my vidíme, že opravdu máme určitou selekci informací, že máme jenom určité zdroje k dispozici a z těch musíme celou řadu věcí rekonstruovat. Takže vidíme, že vlastně ta doba je závislá na tom, že když toho člověka někdo chytí, může ho za to věznit, protože křesťanství není povoleným spolkem. Teď je otázka, kde se ti křesťané scházeli. Pokud tehdejší dům mohl mít až třeba 30 lidí a nějaké jídelny byly pro 9 až 24 lidí, no tak vidíme vlastně, že modelovat jenom zkusmo, kde se třeba křesťané z Korintu mohli najednou všichni sejít, je poměrně obtížné. Protože v zahradách domů, které mohly být otevřené někam do středu, tak by soused viděl, co se tam děje. To znamená vůbec modelovat ten raně křesťanský život, když to křesťanství není povolené, zároveň někde na periferii judaismu, ale ještě nemá úplně vlastní identitu s vydefinovanými rituály, z texty a ta odluka od judaismu není dokončená, protože u Pavla pořád je otázka, že to je spíš ježíšovské hnutí, než to nejranější křesťanství. To nejranější křesťanství, o tom spíš hovoříme až někdy od těch 70. 80. let, až ta synagoga. A církev se oddělí, kdy už ten termín synagoge nám označuje ty židy, ta eklézia nám označuje především tu ranou církev, ale samozřejmě byly to i shromáždění třeba svobodných občanů, byla eklézia, že? Takže ten káhal jako takový, který vlastně může mít analogii v těch řeckých pojmech jako synagoge nebo prostě eklezia. A v Egyptě pros euche, že jo, tak vidíme, že najednou ti křesťané už mají tu ekléziu, zatímco židé mají synagoge. A tam už asi je to rané křesťanství. Ale do té doby by o tom hovořil jako ježíšovském hnutí, které se formuje v rámci judaismu. A kdy Pavel jako žid, který se nikdy své židovské identity nezřekl, dává šanci nežidům participovat na spasení, které se děje skrze Žida Ježíše Nazareckého. Ale u toho ještě, abych to dořekl, vidíte, že si hodně pomáháme tou sociologií, že komparujeme vlastně
rekonstruujeme, jo? Že vlastně jinak to nejde. Jak máme číst Bibli? Třeba ve vztahu právě k té tradici, k jazykům, k interpretaci. Aby člověk vlastně chápal, že tak jako Bible se nějak vyvíjela, že je tam nějaká řečtina, hebrejština v tom, latina, různý překlady. Co by měl člověk vědět k tomuhle? Jsou pasáže, které mají celou řadu příběhů, které jsou úplně velmi inspirativní, a to vlastně jak těch, které máme v podstatě v tom starém zákoně, když to tak tradičně označíme, nebo v Tanachu. Že? A samozřejmě ten Ježíšův příběh v Novém zákoně je taky velmi atraktivní, jo? Ale člověk do něho vniká postupně. Není to tak, že si přečtu Bibli a byť se domnívám, že rozumím, tak jsem zpravidla pochopil jen tu povrchovou strukturu. Ale ve chvíli jsem pokročilejší čtenář, tak najednou si uvědomím, že v Bibli je taky ironie. Že Jan může psát pro nějakou střední a vyšší vrstvu společnosti. Zároveň té doby. To je v tom důležitý. Vyhrát s textem, že umí udělat celou řadu narážek. Zároveň si člověk začne uvědomovat, že to, co ta Bible řeší, tak je existenciální otázka. To znamená otázka mého lidství. Že to je referenční text pro můj život, který mě vysléká do naha, kdybych to řekl s Judith Butlerovou nebo Paulem Rickerem, a nutí mě přijmout ten obraz sebe sama. To znamená, páchá na mě určitou formu, jakoby bych tak řekl, nepříjemného určitého jakoby poznání, které musím v kontaktu s tím biblickým textem učinit o sobě samém. Když bychom to vzali možná přes ty způsoby čtení, přes tu hermeneutiku, jak se k tomu stavíte, Bible a hermeneutika? Co to je hermeneutika vlastně? No v podstatě je to nauka o tom, jak vykládat text. My vidíme, že to nejsou konkrétní exegetické postupy, ale spíš vidíme, že si ten, kdo Bibli chce číst, tak si ujasní otázku, co je to text, kdo je to autor, kdo je to čtenář a jaké jsou mezi nimi vztahy. A najednou zjistíme, že ať chceme nebo ne, tak ta Bible je dokument, kde v podstatě ty nejstarší texty mají tradice, které sahají až někam k Abrahamovi. Teď je otázka, jestli vůbec Abrahama má smysl ta datovat nějak tady. A vlastně ty poslední texty, které tam máme, tak mohou pocházet kolem roku 100-120 po Kristu. To znamená, tam je obrovské rozpětí textů, ale žádný z těch textů není přímo z naší doby. To znamená, musíme opravdu řešit ten historický odstup. Musíme řešit svět, kde opravdu nebyla Wi-Fi, kde opravdu nebyl elektrický proud, kde nebyl spalovací motor, kde vidíme, že lidský život v řadě těch komunit měl úplně jinou hodnotu než dnes, kde zákony fungovaly úplně jinak. Že to není dílo jednoho autora, že to dílo prochází zejména v oblasti toho starého zákona redakcemi. Vidíme, že v podstatě tady máme nový zákon, kde vidíme, že v podstatě evangelia na sebe nějak reagují. A vlastně Ježíšův příběh nám vyprávějí 4 evangelia. A teď se musíme bavit o tom, jaký to je literární žánr. A určitě je dobré, když člověk zná třeba Res Geste Divii Augusti, nebo zná životopis Josefa Flavia, nebo Lukiana ze Samosaty čte a zná něco o Demonaxovi. Jo, a najednou může komparovat antické biografie, které mají ale taky historiografické prvky s tím, co je to evangelium. Takže tam jde vlastně o porovnání těch jako podobně dobových textů s těmi evangelii, aby jsme chápali to, jak ten člověk v té době tvoří ty texty, jak funguje to myšlení jeho možná v antice. Ano, já tím vlastně chci říct, ta hermeneutika je vlastně světem, který mi umožňuje dávat do souvztažnosti další texty, než jen ty, které mám v kánonu. Najednou zjišťuju, že mi velmi usnadní roli četba Josefa Flavia. Najednou zjišťuju, že potřebuju ale i stoiky, protože ten Pavel je v řadě způsobů, kdy třeba používá diatribu, což je určitá taková literární forma, jak něco vyjádřit. Tak vidíme, že najednou k tomu potřebuju zvládnout třeba stoiky, abych viděl, jak vlastně to pracuje. To znamená, vidíte, že ta biblistika skáče z našeho světa do světa toho prvního století a zkoumá to první století poměrně komplexně od historických událostí přes nějakou sociální strukturu společnosti, přes nějaké technické možnosti dané společnosti, přes způsob života. To znamená, vidíte, že ta biblistika vlastně vychází poměrně z komplexního souboru informací. No a teď vidím, že vlastně jako čtenář můžu být různě kvalifikovaný. Já do toho světa biblického textu můžu vpouštět jen své emoce, což řada prostě lidí dělá, že Bible je pro ně emocionální sféra života a vlastně racionalitu tam neradi vpouštějí. A nebo můžu realizovat právě čtení, které mi umožní jakoby dochovat nějak ten literární žánr, jeho intence. Tím samozřejmě neříkám, že pochopím záměr autora,
ale uvědomuju si, jaké byly referenční texty v té době, co tím autor mohl sledovat, proč ta evangelia mají takové a takové rysy a umožňuje mi to tedy vlastně pochopit dobu i jakoby smysl celého podniku v té době, toho křesťanského. A teď samozřejmě vidím ten tradiční vývoj, kam se to křesťanství v jednotlivých staletích posouvá, jaké dělá výpovědi, jaké se vlastně dostávají do popředí osobnosti a proč. To znamená, to soukromé čtení Bible mohu realizovat i dnes, kdy v podstatě mám spoustu věcí dostupných online, tak můžu realizovat velmi kvalifikovaně, i když třeba nemám teologické vzdělání. A mohu samozřejmě tu Bibli brát nejen jako vyznavačský dokument, který nějakým způsobem mi tady vytváří nějaké křesťanské komunity anebo starozákonní komunity formovat v kontextu třeba tehdejšího jakoby starověkého náboženství starověkého Izraele a tak dále. Ale mohu vlastně tu Bibli uchopit jako dokument, který nějakým způsobem je svědectvím o době, svědectvím o lidech, svědectvím o sociální situaci. A k tomu samozřejmě potřebuji ty hermeneutické nástroje, abych tam nedělal chyby. Jak to, že je Bible v řečtině nebo v latině? Kde se vzal ten vývoj? No, tak když se díváme vlastně, tak hlavní roli hraje helenismus. Takže ten řecký svět. Ten řecký svět, který vlastně sám otevírá po smrti Alexandra Velikého, po smrti Demosthena a po smrti Aristotela, kdy najednou pak vidíme, že Druisen to později označí za helenismus, tak vidíme, že ta řecká kultura se prosadí. Prosadí se na obrovském území. Je tady oblast kolem Středozemního moře, kde najednou se mluví řecky, kde najednou se rozvíjí gymnázia, kde najednou cestují už nejen kupci a armády, ale najednou cestují i cestovatelé a soukromníci. Je tu obrovská móda po nějakých cizokrajných stromech, zvířatech. Společnost na různých místech bohatne. To znamená, ta řečtina se prosazuje. Vidíme, že samozřejmě působí velmi intenzivně řecká kultura, to i na římskou společnost. To znamená, latinsky se vlastně v době vzniku nového zákona, tak jsou latinsky píšící autoři, ale taky se píšou nějaké úřední záznamy latinsky, ale jazykem vzdělanců je stále řečtina. Že? To znamená, my v podstatě, pokud chceme něco dochovat, a Pavel opravdu chtěl vytvořit něco, co bude mít univerzální hodnotu a další autoři nového zákona, tak samozřejmě píšou přirozeně řecky. Protože kdyby to napsal aramejsky, tak vidíme, že i židovské komunity v té diaspoře tak mají svůj překlad Septuagintu. To jsem chtěl říct, že ta Septuaginta je ten překlad toho starého zákona do řečtiny. Přesně tak, a ten byl dokončen někdy v 2. století, zřejmě před Kristem. A vidíme vlastně, že ten překlad se velmi chytil, ale je samozřejmě otázka, jak ho mohli využívat raní křesťané, protože svitky byly napřed zřejmě v těch prvních opisech velmi drahé. A je otázka, jestli soukromé domy, protože místem setkávání rané církve jsou domy, domácnosti. Je otázka, jestli by investovali do nějakých svitků, které vlastně by ani nevěděli, kde je liturgicky využít. Na tom se hezky vlastně ukazuje. Takže nový zákon byl teda sepsán v řečtině. Ano. Mně se na tom hrozně líbí, že my se k tomu křesťanství stavíme jako k něčemu zaostalýmu možná. Aspoň já mám takovou zkušenost od sebe, od lidí kolem. A na tom je krásně vidět, že oni vlastně museli jít s tou dobou. Tím, že to psali v té řečtině. Že to je jako v určitý době je to opravdu jako aktuální věc. A možná i jako, jak to říct, jako já nevím, jako když někdo sleduje dneska videa na Instagramu nebo něco takového. Myslím jako v té aktuálnosti. To je blbej příklad. Určitě ten nový zákon reflektuje nějakou zásadní novou událost. A ve chvíli, kdy do centra položíte, že někdo byl ukřižován a byl Bohem vzkříšen, tak vidíte, že to je obrovský paradox. Vidíte, že když ten Pavel káže ve skutcích apoštolů filozofům v Atenách, tak vidíte, že když začne mluvit o nějakém tělesném vzkříšení, takže to je problém. Jo. Vidíte, že Pavel, který hovoří v listu do Korintu, říká, někteří z vás možná na to vzkříšení nevěří. Jo. Že tady vidíme, že to byly různé tradice, které opravdu nějakým způsobem nutně to vzkříšení přijímat nemuseli. A vlastně vidíte, že jsou dneska i křesťané, kteří prostě jsou nějak gnostičtí, pocházejí třeba někde z Etiopie. Co je gnóza? No, gnóza je vlastně způsob, kdy usiluje ten směr o poznání a cílem je poznání, autentické pravé poznání. A cílem nutně není nějaký nový život, kde v podstatě člověk bude vzkříšen v nějakém těle, které bude proměněné.
To znamená, vidíme, že nějaké utrpení na kříži a následné vzkříšení pro toho gnostika není důležité. Pro něho jsou důležité jiné aspekty. Jo? A když se na to díváme, tak právě vidíme, že apoštol Pavel, který nějakým způsobem se stává jakoby tím tvůrcem těch listů, tak to dělá teprve poté, co založí ty křesťanské obce, nebo ty jakoby obce, které můžeme pojmenovat jako to ježíšovské hnutí. A proč je to pro ně atraktivní? Jo? Proč se to chytilo? No možná, že prostě pro ty otroky je velmi přijatelná perspektiva, že aspoň prolepticky budoucnostně si přivlastňují nějakou spravedlnost, rovnost a důstojný život. Zároveň vidíme, že to mění ty sociální poměry v nějakých těch domácnostech, protože pán by se měl chovat k otrokům jakoby schovívavě a otroci by zase měli ctít svého pána, protože mají společně jeden cíl a ten jde nějak za horizont jejich životů. A ten Bůh je přeci jenom spravedlivý soudce a ta naděje na budoucí život je v podstatě něco, co pro tu společnost muselo být nějak atraktivní. Zároveň ale vidím, že to je společnost, že se obětuje. Že božstvům se tehdy obětuje, že jsou chrámy, které mají i svoji jídelny, že se dělají hody, aby se nasytili i chudí. To znamená, vidíme, že to křesťanství jakoby přebírá i lecos, anebo se v něm nemusí nutně přebírat, ale projektuje se do něj něco, co v té době vlastně funguje. A vidíme, že vlastně o křesťanství není nějaký cizorodý prvek. Ono té společnosti tehdy prostě patří. Ale samozřejmě je tajné, protože jako jakýsi derivát judaismu nemá zatím vlastní autonomii a od toho judaismu se vlečem slyší, ale zároveň těží z jeho základny, jak těch jakoby hlasatelů, tak těch textů. A samozřejmě, než vytvoří vlastní texty, které umožní tomu křesťanství se nějak narrativně, rituálně oddělit, no tak to chvíli trvá. Vidíme, že ještě v těch listech do Korintu nebo v Římanům Pavel musí řešit, co vlastně je možné a co není možné. Že? Já jsem blbě zmínil ten Instagram. Já tím chci říct, že mně se na tom líbí asi nejvíc to, že když trackujeme tu dobu, ty lidi, že to krásně ukazuje, jak je to vlastně aktuální v té své době. Že ty lidi opravdu musí znát tu kulturu, musí jít s tou dobou, že to není jako dneska ta představa, že jo, kostel, lidi přijdou, něco si přečtou. Je to takový, že ještě u nás jako v české společnosti se na to díváme občas trochu skrz prsty. Že to je asi opravdu, jako když někdo jde točit na YouTube, tak musí se naučit trochu stříhat, musí se nějak naučit pracovat s tím publikem, že nestačí, že vlastně úplně zapadne, když si jenom sedne a takhle se dívá před kameru a nic. No, určitě. Líbí se mi na tom to, jak ten paradox, že mi přijde, že jsme trošku vedený k tomu, že to křesťanství je jako upadlý, ale když sledujeme tu historii, tak krásně vidíme, jak ty lidi byli vlastně elity a jak se snažili jako držet v té aktualitě. Možná se zase blíží doba, kdy křesťanství je záležitost lidí, kteří opravdu ten smysl života aktuálně hledají, o něco jim jde, nebo je to mainstreamová záležitost, nebo je to věc k pobavení, ale znova to bude záležitost, která bude souviset s nějakým jakoby uvědoměním si hodnoty života. Jo, a asi o to by v křesťanství mělo jít. No ale samozřejmě v tehdejší době, když se na to díváme, samozřejmě optikou doby se na to dívat nikdy nemůžeme, protože nikdy se nepodařilo nikoho nežijem tam, no. Tam prostě tady řekl, jak to fungovalo, ale ta atraktivita toho, že najednou získáváte nový sociální status, identitu, komunitu, kde máte nějaké patrony, kde máte naději na to, že budete důstojně pohřben, protože některé z teorií na začátku toho, když se vlastně řešilo, proč ty křesťanské komunity vznikaly, jaký byl jejich charakter, tak docházeli někteří badatelé k tomu, to už je záležitost třeba konce 19. století, počátku 20. století, že křesťané vlastně byli jakási něco jako pohřební bratrstva, jo? Že tam šlo o to mít peníze na ten pohřeb a tak dále. Jo? To znamená, jakoby to křesťanství opravdu dávalo člověku nějaký rozměr života, který mu zajišťoval důstojnost tady, zároveň jakoby mu to zajišťovalo jakýsi výhled do budoucna. A pokud ty rané církve, aspoň podle Nového zákona, byly charismatické, no tak je otázka, nakolik ta charismatičnost těch církví se projevovala, jestli tam fungovalo opravdu někde nějaké uzdravování. O tom samozřejmě je celá řada prací. Vidíme, že později křesťané třeba uvěřili někdy na základě snů a podobně. Jo. To znamená, to samozřejmě u těch vzdělaných lidí mohlo vzbuzovat pocit nějakého šarlatánství nebo něčeho podobného. Že jo. To znamená, tam se nedá hovořit o tom, že to křesťanství bylo nějak lavinovitě přijímáno jako pozitivní proud, jednoznačně. Ne, vůči tomu určitě měli celou řadu výhrad.
Filozofům se mohlo jevit jako něco primitivního, jednoduchého. Křesťané, kteří se snadno vzdávali svých životů, mohli být podezíráni z toho, že vlastně to je bláznovství, protože proč se má člověk lehce vzdát svého života jen tak. Jo? To znamená, to určitě, samozřejmě se na to můžeme pojat optikou celé řady pozdějších autorů, jak vlastně to křesťanství se prosazuje ve společnosti, jaké vede spory. Jo? Ale ta optika toho, jakoby těch písem, které označujeme jako nový zákon, tak je v tom, že opravdu základem toho křesťanství je nějaká naděje na život budoucího věku. A tady ty spisy se prosadily právě v tom kánonu. Že existuje nějaké Tomášovo evangelium, že se později našla nějaká gnostická knihovna a tak dále. To je samozřejmě další vývoj křesťanství, ale vidíme, že tady ty tradice, které máme v Novém zákoně, jsou poměrně staré. Jo, mohli bychom samozřejmě pracovat jako John Dominic Crossan, že bychom vyselektovali kolekci nějakých, řekněme, 13 základních textů, které jsou stěžejní pro formaci raného jakoby ježíšovského hnutí. K tomu jsem se chtěl dostat. Jak vlastně vypadá ta světová teologie dneska? No ta světová teologie dnes je velmi zajímavá záležitost, protože vidíte, že tady existuje celá řada profesních asociací. Po světě se koná celá řada konferencí, kde v badatelských sekcích se prezentují výsledky bádání. Vychází celá řada sborníků, vychází celá řada monografií, stále přibývá počet velmi solidních žurnálů, kde opravdu se něco řeší. To znamená, to křesťanství a teologie má potenciál se rozvíjet. Pokud bychom brali nějakou asociaci jako SBL, tak vidíte, že tam se sletí do jednoho místa 10 až 12 tisíc lidí, kteří tam opravdu řeší záležitosti spjaté s teologií, která má nějakou vědeckou základnu. Jsou to teologové, religionisté, filozofové. Jsou to lidé, kteří v podstatě jsou mnoha konfesí. Že? To znamená, když se na to díváme, tak to křesťanství prostě ještě má pořád naději. To, že ho tak vidíme jako něco, co v té společnosti zdánlivě skomírá, tak neznamená, že ztrácí svou intelektuální základnu. Neznamená to, že by nemělo badatelské problémy nastavené v celé řadě oblastí. A neznamená to, že vlastně by nechtělo nějak reflektovat sebe samo ve vztahu k dnešnímu světu. To znamená, není to jen ten svět církví, které lidé vnímají skrze ty běžně dostupné zprávy v televizi, v novinách, kde se jim zjevují určité tváře určitých představitelů. Je to celá řada velmi významných badatelů, kteří dnes žijí a které vlastně ten teolog zná, vlastně polemizuje s nimi, že? A nebo je navazuje. A nebo je na konferencích potkává. Že jo? Takže to křesťanství jako takové proniká do společnosti i skrze univerzity, které dělají sociální práci, které nějakým způsobem vlastně se podílejí na celé řadě společensko-kulturních, bych řekl, programů. Jo. Takže to křesťanství není jenom něco, co si nárokuje moc, co si nárokuje peníze, co vlastně nějak intrikuje, jak je to někdy předkládáno, prostě jak lidé velmi jakoby ve zkreslených obrazech to prezentují. Jo. A zároveň vidíme, že pro mladou generaci může být inspirativní to, že ten svět tehdy byl velmi jakoby rozrůzněný. Vy jste říkal v jedné přednášce, že ta doba antiky je v něčem dost podobná jako naší postmoderní společnosti. Ano, já právě, když se na to dívám, tou oblastí kolem Středozemního moře, tak jenom se můžeme podívat, kolik tam žije národů, kmenů, kolik je tam kultur, kolik je tam všelijakých jakoby náboženských jakoby vyvíjejících se směrů. Vemme si, že to je oblast, kde bují mystéria, kde jsou staré kulty, řecké a římské. Zároveň vidíme, že to křesťanství jakoby je určitým derivátem judaismu a ten judaismus taky nemá jednotnou podobu. Když se na to díváme, tak zároveň jsou to města, která jsou řecká, ale jsou tu města třeba, která jsou římská. Že vidíme třeba Římany, kteří se museli v řeckých městech zastávat Židů, aby mohli uplatňovat svoje sobotní zákony. Jo, takže vidíme, že ten svět není černobílý, že by Žid byl dobrý, Říman špatný, Řek špatný. Naopak, my vidíme, že to je svět velmi složitých vztahů, který je moderován kulturně, filozoficky, nábožensky, sociálně. Ten svět má celou řadu stratifikací. Je to celá řada identit. A kdybychom na to uplatňovali teorii sociální paměti a ptali se po komunitách, ptali se po ústních tradicích, po legendách, po románech, po novelách, tak zjistíme, že ten svět je mimořádně kulturně bohatý, že je rozmanitý, že má typické náměty, zároveň má okrajové náměty, zároveň vidíme, že velmi dobře pracuje s humorem, se satirou. Jo, čili
To je svět, když do toho člověk vniká, tak je to vlastní vesmír. A uvědomuje si, že vždycky, i když byl někde nějaký tyran, objevil se třeba diktátor ve formě nějakého císaře, který se nevydařil, že Domicián, třeba Nero, Caligula a tak dále, najednou vidíte, že pod povrchem té společnosti se lidé uměli bavit, udržovali si společenskou úroveň, synagogy zřejmě udržovaly styky mezi sebou navzájem, rozvíjela se vlastně nějaká náboženská prostě i literatura, tradice, všechno. Jo. To znamená, nikdy ta diktatura nebyla taková, aby ten život úplně zmrazila, zarazila. Prostě, jo. Tam to množství těch identit často vedlo k tomu, že to byly lokální třeba spory, ale jinde se dařilo dobře, že lidé se uměli podporovat. Jo. Ten patronát, to bylo opravdu, to je jedna z kvalit té doby. To znamená, já bych tu dobu viděl velmi optimisticky. Vidíme, že lidé hledali zdravý životní styl, vidíme, že se tam rozvíjejí třeba lékařské školy. Vidíme, že i ta medicína byla vlastně poměrně vyspělá na tehdejší dobu. Jo. To vidíme ze sad těch nástrojů, které tehdy se dochovaly. Jo. Takže my vidíme celou řadu jakoby takových momentů a díky odkrytým Pompejím do toho světa vnikáme ještě víc. Že? Takže já bych řekl, že to je tak atraktivní svět, který propojuje archeologii, filozofii, religionistiku, ale i sociologii, psychologii, jo. Literární vědu. To znamená, vy se pohybujete mezi realitou, fikcí, světem a svojí schopností a možností do něho vstoupit interpretací. Jo, takže já bych řekl, že studium humanitních oborů a zejména teologie, religionistiky, filozofie je mimořádně atraktivní záležitost. A bylo by dobré, kdyby to společnost doceňovala. Jo. Ten teolog umí mnohem víc, než si ta společnost myslí. Ten filozof je pro tu společnost mnohem potřebnější, než ta společnost si uvědomuje. Jo, to opravdu nejsou technické obory. Bez toho zázemí, kdy najednou někdo bude opravdu ukazovat na etické meze určitých podniků, kdy někdo bude přibližovat lidem to, co je základem skutečného lidství a za jakých vlastně jakoby podmínek ta společnost má šanci prosperovat, protože historicky to vidíme, tak bez toho ta společnost nemůže jít dál. To znamená, ty humanitní obory se nedají redukovat, jak někdy slyšíme od politiků. Jo, potřebujeme právníky, potřebujeme techniky, potřebujeme lékaře a pedagogy. No a v podstatě sem tam nějaký přírodovědce se nám hodí, ale ti filozofové, teologové, sociologové, co s tím, že? Tak to vůbec není, prosím vás. Já si právě myslím, že právě to, že člověk třeba naváže v dalším oboru, dneska to tak je, že mladí lidé studují jednu vysokou školu, ale mohou studovat dál, že mohou vyjíždět na Erasma do ciziny, tak najednou docení to, že ta společnost prosperuje ve chvíli, kdy má nějaké společné cíle, kdy má nějakou etickou normu, která se uplatňuje, kdy v podstatě má nějaké zázemí ve vzdělancích, kteří jsou neagresivní, kteří argumentují slovem, kteří nějakým způsobem jsou schopni vstoupit do nějakých kvalifikovaných diskuzí, umí nastavit zrcadlo politikům. Je to prostě něco, kdy bez humanitních věd to nejde. My než skončíme, tak nás čeká tady ta kniha. Protože nám jde spíš o otázky, než o odpovědi, tak tady na vás čeká otázka od minulého hosta. Ano, výborně. Tam mě trošku možná zaskočí. Já vám ji přečtu, jo. Co vás nejrychleji dostane z deprese do dobré nálady? To je otázka od pana docenta Vojtíška? Ne. Ne, dobře. Tak prosím vás, to je opravdu výzva. Ale co mě nejrychleji dostane z deprese do dobré nálady? Tak asi můj pes. Projížďka na kole. A pokud usednu k biblickému textu, tak vypnu a zcela přeladím. Děkuji vám za rozhovor. Já vám také. Ať se vám daří.